Dobrý den, vážení posluchači nebo spíše diváci. My jsme se rozhodli formou takových krátkých videovzkazů komentovat různé události, různé zahraničně politické záležitosti, ale hlavně také představit program, volební program Rozumných a také představit náš pracovní program, tedy kde budete moci vidět, zastihnout, potkat kandidáty Rozumných, jaký je vlastně náš pracovní harmonogram na příští dny a týdny. A když říkám nás, tak tím myslím kandidáty politické strany Rozumní, Stop migraci a diktátu EU, peníze našim občanům, dětem, důchodcům a zdravotně postiženým. Já jsem Adam Bartoš a jsem předseda Národní demokracie a také lídr kandidátky Rozumných v Ústeckém kraji. A mým vzácným hostem a takovým souputníkem v tom našem politickém boji, který nás brzy čeká, je magistr Petr Hanek, předseda Rozumných a také musím říci, že rovněž náš prezidentský kandidát nebo kandidát na prezidenta České republiky. Vítejte. Dobrý den. A já mám hned takovou otázku, kterou jsem vlastně už v úvodu nastínil, protože jsem zároveň šéfem vaší prezidentské kampaně, tak vím, že ten program v těch příštích dnech budete mít velice nabitý. A myslím si, že by bylo vhodné, kdybychom vždy jednou za týden takto formou tohoto videa řekli našim příznivcům, našim voličům, sympatizantům, kde se s námi budou moci potkat, kde vás budou moci vidět naživo, kde budete mít svůj petiční stánek, kde budou moci podepsat vaši petici za kandidaturu na post prezidenta republiky, čili co máte v plánu ty příští dny? Začnu hned čtvrtkem, kdy v 11 hodin 30 minut se zúčastním jako pozorovatel soudu vojáků z povolání, kteří bojují za výsluhy, které jim byly odebrány. To je čtvrtek tento. V pátek v 17 hodin budu ve vsi Všeň u Turnova. Budu tam vlastně otevírat nebo host vernisáže výstavy, nad kterou má patronát náš lídr Plzeňského kraje, inženýr Aleš Hodina, ředitel Mezinárodního institutu pro rodinu a dítě. V sobotu se zúčastním s vámi, tedy s Adamem Benjaminem Bartošem, lídrem Ústeckého kraje Rozumných, dnů v Kadani, dnů císaře. Císařských dnů. A tam bych měl být v podstatě asi tak nějak celý den, protože město Kadaň je nádherné středověké město a jsem rád, že dostává už zase takovou, dalo by se říct, svěžest, protože já jsem pamětník a pamatuji si, že před nějakými 30 lety bylo hrozně zdevastované. A v neděli budu v Českých Budějovicích, to je z neděle, myslím, že 27. Tam se někde budeme potulovat po celých Českých Budějovicích zase s lídrem jihočeským inženýrem Milošem Benediktem. Taky zavítáme na zemi živitelku. Ve všedních dnech následujícího týdne, to už si nepamatuju, ale vím, že v pátek budu ve vesnici Mladějov, kde je taky nějaká akce, už jsem zapomněl jaká. A potom večer, nebo respektive odpoledne v 16 hodin, budu křtít knížku, novou knížku naší kandidátky a členky Rozumných paní Aleny Bartoňové a to bude v Jilemnici. Původně to měla křtít paní Jiřina Bohdalová, ona nějak nemůže, tak v podstatě za ní zaskakuju. A den na to celý den, 3. září, se budu pohybovat ve městě Přibyslavi, kde jsou, jak si pamatuji, dny Vysočiny. Dál už
Dal už to nevím. Myslím, že ani dal to. To záleží, pane předsedo, na vás, jak mi to naplánujete. Budeme to plánovat týden od týdne, takže myslím si, že tak to bylo to vyčerpávající. A pokud to chce někdo v té textové podobě, tak na našich webových stránkách petrhadek.rozumí.cz v sekci aktuality budou všechny tyto pozvánky, včetně nějakých grafických banerů, letáčků a podobně, vyvěšeny a oznámeny vždycky s potřebným předstihem. Takže to bychom měli, co nás čeká příští týden. Já musím říci, že ještě dnes je úterý a vy ještě dnes stihnete rozhovor s panem Kapelem na Svobodném rádiu. Jo, to se mám zapomněl od 7 hodin. A dokonce tam budou písničky, protože jak vím, že na Svobodném rádiu hodně vystupuje Tomio Okamura. Tak já jsem vybral takové písničky, které se líbí i jemu, i mně, protože oba dva strašně fandíme mému objevu Vítězslavu Vávrovi, který je tak trošku zcela neprávem v současné době zapomenout. Znáte pouze Citronovou holku, která se hraje, ale spoustu nádherných písniček, které on zpíval, tak asi myslím 4 nebo tak nějak dneska uslyšíte.